Dámy a pánové, fanoušci a diváci Rozehry, vítáme vás u dalšího rozhovoru našeho pořadu Rozehra. Dneska natáčíme v Olomouci a naším hostem je Emil Tischler. My tě tady vítáme v našem studiu. Ahoj. Děkuju. Emil, já se chci zeptat, jak často hraješ FIFU? No, já jsem to hrával hodně, tu 18, ale 19 jsem hrál zatím jenom jednou, takže uvidím, jak mi to půjde. Jsi stálý pravidelný hráč FIFU jako 18, 17, pamatuješ si, kdy jsi poslední zahrál? No, první teda. První byla asi 98, myslím, že někdy na nějaký oslavě nějakých narození, jak jsme byli malí, tak jsme to hráli ještě. Hraješ jenom FIFU nebo se třeba věnuješ i NHL-ku nebo jiným hrám? No, taky hraju občas NHL-ku, no. Jo? A baví tě to víc, nebo? Jakdy, jako když si chci oddechnout trochu od fotbalu, tak asi jo, ale jinak to je jedno. Tak dáme tady italský zápas Neapol AC, souhlasíš, nebo tam může, máš Neapol jen tak jako náhodně? Ne, to tam můžeme nechat. Neapol se ti nějak líbí, třeba tak. Její trenér teďka? No jo, Carlo Ancelotti, tak to asi nebude proč. Proč jim tak nějak ještě fandím, nebo proč to sleduju. Carlo Ancelotti, je to nějaký tvůj oblíbený trenér, nebo? Jo, určitě. Dovedl bys si představit, že by si pod ním hrál? To by byla hodně velká paráda, kdyby se to někdy stalo. Je to takhle trochu trenérský vzor, možná já jsem si četl jeho knížku a to, co takhle se říká o něm. I ty hráči, kteří pod ním hráli, tak zní opravdu jako, že ví, jak s těma hráčmi zacházet. To se mi hodně líbilo, no, jak jsem si, co jsem tak o něm slyšel. Říkáš trenérský vzor, ty bys chtěl být třeba trenér? No, já o tom jako hodně přemýšlím takhle, jaký typ trenér jak působuje a to jsem si právě tak i třeba Kloppa a tak různě se tak informuji, jako určitě to je možnost, určitě by mě to zajímalo někdy v tom pokračovat, ještě nevím, jestli třeba v mládeži nebo pak v dospělém fotbale, to se ještě uvidí, ale chtěl bych to tak nějak směřovat. No. Jsi takhle spokojený se sestavou? Nějaký hráč z Neapole, který vyšlívá? Já jsem to proklikával a musím říct, že to asi nebudu nějak přehazovat. Okay. Věřím Ancelottimu. Tak jdeme na to. Já ti můžu hodně štěstí. Jo, děkuju. Já taky. Dík. Tak naši diváci už si všimli, že ty občas máš jakový problém s češtinou a mluvíš si Tischler, to není úplně český příjmení. Odkud pocházíš? No, já pocházím z Rakouska. Jsem původem z Rakouska, mamka je Češka teda, ale vyrostl jsem v Rakousku. V 18 jsem pak přestoupil do Slovácka sem a proto tady teď působím na fotbale. Takže ty jsi s Kopanou začínal v Rakousku? Prosím? S Kopanou jsi začínal v Rakousku? Jo, jo. A co tě přivedlo k fotbalu? Asi spolužáci. Chodili jste jako po školce na hřiště nebo až ve škole si začínal? No, jako hrávali jsme ve školce spolu s jedným jako s mým asi nejlepším kámošem. Tenkrát ve školce, tak jsme to tam vždycky hráli na zahradě a pak jsme se jako slyšeli, že nějaký právě vesnický klub Langenze Zdor, že tam taky chodí nějaký kluci, tak jsme se tam jako připojili s nima na jeden trénink a už mě to chytlo, no. A už od malička si propadl pouze fotbalu nebo jsi se věnoval i jiným sportům? Já jsem i stolní tenis hodně dlouho společně s fotbalem. Taky se mi tam docela dařilo a pak přišel ten moment, co jsem se musel rozhodnout a to už pak bylo jasné, že a to jsou dva hodně odlišní sporty, pinec a fotbal. Jak tě to vůbec jakoby, nebo co tě k tomu vedlo hrát, krom fotbalu i ping-pong? Já měl třeba doma stůl, když byl malý. No ne, on to byl teďka, který hrál ping-pong. Ten pinec byl vlastně už v rodině a taky se hra hrála dlouho, ještě na vyšší úrovni, která si dokonce zahrala a semifinále Ligy mistrů v tom stolním tenise. Takže vy jste hodně taková sportovní rodina, to je jako, myslíš, že to je přístupu rodičů nebo to je v genech? Myslím, že ani jedno, že se to tak nějak prostě vyvinulo, že taťka prostě hrá ten stolní tenis. My jsme si to zkusili, ale nějak nás to prostě chytlo a pak jsme v tom pokračovali, nevím, jestli to nějak v genech, nebo taky nás do toho nikdy netlačili. Oni nám vždycky říkali, že když už se nám nebude chtít, tak už nemusíme pokračovat. A jako žádný tlak tam nebyl od rodičů a v genech, to bych asi taky úplně neřekl. Ty jsi
ten ping-pong opustil kvůli fotbalu, je tady ještě něco, co si fotbalu musel obětovat a obětuješ ještě teď? Něco, co ti fotbal bere? No, jako on pak zase hodně vrátí ten fotbal, no. Je to prostě takový, že určitě máš jiný styl života, než kdybys prostě ten sport neměl na takový úrovni. A to si myslím, že je spíš dobrý, že se dřív zvykneš na nějaký režim, který prostě musíš držet. A možná ti to vezme nějaký volný čas, když prostě kamarádi mají spíš čas něco podniknout, ale to se ti pak vrátí, když se ti něco povede v tom sportu. Mm-hmm. Ty jsi kopal nejprve za ten vesnický Langenzesdorf. Je to jako vesnice, nebo co to je? Je to náš okresní přebor? No, dá se to asi tak říct. No, to hřiště tam určitě je tak na okresní přebor. A bylo to takový, že jsme tam vždycky měli srandu, že to jako nebylo o nějakým prostě, že se někdo chtěl stát fotbalistou, jako určitě tam ten sen byl, ale bylo to prostě tak, že jsme si chtěli zahrát. No, jsi sám, kdo z toho Langenzesdorfu se dostal takhle výš, nebo je vás víc? No, ještě hráč. Myslím, že Dominik Fitz, že se jmenuje, a ten teď hraje, myslím, že v Ačku Austrie Vídeň. My jsme měli podobnou cestu právě z toho Langenzesdorfu pak. A dál jako určitě ještě nějaký hráči jsou, ale úplně jako do špičky se pak nikdo nedostal z toho klubu. Ty jsi říkal, že měl podobnou cestu jako ty, takže nastupoval ve Vienna Sport Club? Ne, tam nenastupoval, ale jeho cesta šla rovno do Austrie. A já jsem právě měl ještě tu mezi zastávku. Jo, takže už jsi tady říkal, že jsi hrál v Austrii, to je jenom divákům řeknu jeden z největších klubů v Rakousku. Jak ses tam dostal? To byla dlouhá cesta, víš, takhle přemýšlím o tom, co se jako tak nějak všechno pak kolem toho už děje. I v tom věku, když se uvažuje, co je prostě nejlepší cesta, když už se pak ukazuje, že to směřuje nějakým, nebo že ta cesta směřuje k špičkovýho sportu, tak. A bylo to tak, že nakonec to bylo přes jednoho skauta, ale my jsme to úplně taky řešit nechtěli, takže jsem, aby se to tam taky poznal, aby se to hnedka jenom nepodepsalo, tak jsem tam měl na jeden trénink, mně se tam líbilo a oni hnedka řekli, jo, že jsou hodně spokojení, že už mě znali, tak nějak jsem se tam pak dostal. Mm-hmm. Ty jsi samozřejmě nepoznal ten mládežnický systém v České republice, prošel si tím zahraničním, ale i tak máš asi nějaký povědomí tady o českém fotbale, protože tady hraješ. Jaký jsou rozdíly v přístupu v té mládeži, v výchově hráčů? No, musím právě říct, že to, co jsem znal z Rakouska, že opravdu ten know-how, že už tam jsou prostě dál, že vědějí, jak prostě správně zapracovat s těma hráči. Jako určitě tady jsou taky kluby, který v tom jsou dál, ale celkem, že měli dřív postavený akademický systém v Rakousku, infrastrukturu, lepší školení trenérů, takže tam mají, bych řekl, menší náskok, co se týče tý výchovy těch mladých hráčů. A myslíš, že to je hodně i o penězích, že do toho určitě v Rakousku stát dává spousta peněz? No, nevím, jestli stát, ale ty kluby prostě tam investují. No, kluby investují. Tady myslím, že to trvalo díle, než se pak investoval právě postavit nějaký akademický systém a pak mít ty návrhy, ono tam to šlo prostě, myslím, že 5 let dřív nebo tak nějak, že se s tím začínalo a to pak je, myslím, že znát, no. Hlavně v tím, jak právě se zachází s těma mladými hráči. Tímhle systémem třeba prošel i David Alaba, který hrál za Austrii, nebo to už bylo později, než on tam byl? No, to byl asi takový ten přechod. Jsem tak nějak slyšel, já jsem ho tam nezažil a Davida Alabu. Takže se nepotkával na chodbách. No, to ne, ale mohl jsem si s ním jednou zahrát. Bohužel to bylo tak, že jsem si nevšiml, že mi zvoní mobil, mi volal trenér, který ho právě trénoval kdysi, že by si s náma chtěl zahrát, protože se musel nějak připravovat nebo udržovat si fyzičku, tak jsme měli tu možnost a já jsem to právě zrovna nevnímal, že mi zvoní mobil. Takže tak to je docela promarněná příležitost. No jo, tak se to nedalo změnit, no. No ale ještě jedna věc k tomu rakouskému fotbalu. U nás v pořadu byl nedávno Petr Švancara a ten o rakouském fotbalu prohlásil, že tam není příliš fotbalovosti a šikovnosti. Souhlasil bys s tím názorem nebo odporuješ tímhle s tomu, co řekl? To záleží na tom, kde, jo, tak já myslím, že pak v té první lize, že se to dá určitě srovnat s Českou ligou, že tam jsou týmy, které
nebo jeden tým hlavně Rebel Salzburg, který právě má opravdu výborný akademický systém, který tam má hodně nebo spoustu talentů, který vědí, jak správně pracovat s těma malejma hráčema. Tak tam myslím, že ty šikovnosti je dost, a to bylo vidět, že myslím, že byli v semifinále Evropské ligy a hrál tam nějakých talentů z té akademie, takže a tady teda se to úplně říct nedá. Už jsem chtěl říct, že ukáže dobrý kůl, a nic z toho nebylo. Ty jsi byl ve skvělém zázemí zahraničního klubu, měl jsi prostě infrastruktura, tam byla posilovny, odborníci se o tebe starali. Co se stalo, že mladý kluk, který hraje v super podmínkách, jde hrát do Čech, do prvního FC Slovácko, kde ta úroveň asi není taková? No, to bylo tak, že jsem se takhle rozhodl, protože jsem opravdu už vždycky plánoval si jít zahrát do Čech. Jo, to bylo prostě tak nějak ta myšlenka, že to je dobrý pak pro mě osobně, že si něco zase naučím, zlepším si ještě češtinu. Takže to tam hrálo velkou roli. Já jsem viděl, že to z té Austrie, která je prostě velký klub ve Vídni, že tam budou nějaké změny, ale ty mi možná taky prospěly, že jsem se prostě musel nějak jinak podobat s tou situací. Myslíš, že by ses dokázal třeba prosadit v té Austrii jako do dospělého fotbalu, nebo to mohlo být taky problém? Já jsem tam určitě tu možnost pak měl, jenomže v tu dobu byl trochu ten problém, že se spíš investovalo do nových hráčů, do A týmu, protože tam ty výsledky úplně nebyly, takže to bylo tak, že pro ty mladý hráče, i to, který tam byli předtím, co jsem tak sledoval, tak ta cesta úplně do toho A týmu nebyla a stejně by to asi šlo přes nějaké hostování a tak nějak se pak vrátit. A jak říkám, já jsem byl v české reprezentaci, takže to byl taky důvod, abych byl prostě blíž k té reprezentaci tady přestoupit. Dobře, tak jo. Jsme tady po první polovině, je to 0-0 a je to nudný zápas a já předám Lukášovi tablet a udělám z toho konečně show. Tak, je tady druhý poločas, já doufám, že začnou padat taky góly tady na FIFA, ať máme nějaký pěkný záběry a budeme pokračovat v rozhovoru. Emile, ty jsi začal hrát za Slovácko, ale nastupoval si pouze v B týmu ze začátku, párkrát se prosadil na lavičku, bylo to frustrující po tom přestupu pro tebe? Čekal jsi, že si zahraješ víc? No, určitě jsem doufal, že si zahraju víc, to jako si myslím, že to je normální, že vždycky každý chce někde uspět, že si chce prosadit, ale prostě to byl, no teď. Tak, spíš toho dělám drama na show. Já z toho velkou show teda. Ano, Jo, já už nevím, co jsem říkal, myslím. Že z začátku, že jsi určitě doufal, že si zahraješ víc za to Slovácko. Jo, ale takhle to prostě je to asi ten proces, kterým ten takhle mladý hráč projde, že se hlavně nesmíš pak potom moc zamyslet nebo přestat na sobě pracovat, to prostě tak je. A myslím, že... A tady je vyrovnáno. Tak to byla rychlá odpověď. Emile, jak se cítíš? Jo, dobře, pořád. Všichni za celý poločas se nestalo nic. Jedno břevno a teďka jako... Pár minut a dva góly, dobře, no. Každopádně za Slovácko teda po přestupu... Jak dlouho jsi tam vydržel, než šel na další hostování? Jak dlouho to trvalo? Já jsem hrál dvě sezóny, myslím, než jsem pak šel na to hostování, úplně přesně. Takže strávil jakoby dvě sezóny v Bčku v podstatě? Dvě sezóny, no jak jsem přišel, tak jsem mohl hrát ještě za 19, tam jsme pomáhali. Protože jsem byl jako člen B týmu, co jsme hráli třetí ligu, tak jsme pak pomáhali ještě zachránit 19, která měla problémy v lize. Tak to jsem taky hrál ještě 19 a pak ten druhý rok už za juniorku a měl jsem tam taky chvilku nějakou přestávku kvůli zranění a rozhodl jsem se, že tím, že se to domluvilo všechno a to mi šli dobře naproti ve Slovácku, že jsem si mohl dát pauzu, protože jsem cítil, že jak jsem hrál mistrovství Evropy, tak potom jsem měl málo dovolený a prostě jsem měl jedno zranění za druhým. Potřeboval jsem to nějak dát dokupy, tak jsem pak trénoval individuálně nějakou dobu a pak jsem se na druhou půlku sezóny pak zase vrátil do Slovácka, do té juniorky. A po těch dvou letech ty jsi šel na hostování do Pardubic, tam se ti docela dařilo, je to tak? No, tam musím říct, že od začátku jsem se cítil vítán, že opravdu se to tam ještě jednou znova rozjelo.
taky hezký město, v klidu se tam, měl jsem tam i nějak rodinu kolem pořád, takže jsem se tam cítil opravdu dobře. A myslím, že tím, že když se někde cítíš dobře, tak ty výkony prostě stoupají. A proto jsem se taky pak mohl prosadit v Pardubicích. Pardubice hrajou druhou nejvyšší českou soutěž a tam si nastupoval spíš v základní sestavě v těch Pardubicích už potom, nebo? No, bylo to tak, že ten přestup, nebo to hostování v Pardubicích, že jsem tam přišel asi týden, než začala liga, takže od začátku jsem ty první zápasy jsem nehrál od základu, ale pak, jak jsem poznával mužstvo, jak jsem se dostal víc do té party, tak už jsem pak většinu zápasů, nebo skoro všechny zápasy hrál od základu. A to byla pěkná. Gianluigi Donnarumma výborně tedy zachránil. AC Milan. A v těch Pardubicích teda si strávil jak dlouho? Rok jsem tam byl. Byl strávil na rok a teď se vracíš teda zpátky na Slovácku. No, musím zpátky teď, máme za sebou přípravu. A nechtěl jsi třeba to hostování v Pardubicích prodloužit, když se ti tam tak dařilo, byl jsi blízko rodině, no, všechno? Už se to hostování vlastně prodloužilo tím, že jsem tam byl na rok, ono to původně bylo na půl roku plánovaný. A pak to bylo dobrý, že se to domluvilo, protože mi to ještě prospělo ten druhý půl rok v té druhé lize. A ty na svůj věk máš 21 let, máš za sebou i docela bohatou reprezentační kariéru, byl jsi v kádru U19, který v Gruzii v celku překvapil, brány do finále vám zavřel až Anglie. Jak na tenhle turnaj vzpomínáš? Jo, hodně dobře, protože hrát před takovým množstvím fanoušků, který tam pak přišli právě ten zápas proti té Gruzii, to člověk nezapomene, to ti pak ještě jednou taky dá. Kolik tam bylo lidí? Myslím, že 24 000. Tak nějak, jako nevím to úplně přesně, ale to jsme slyšeli, že to tak nějak bylo. No a byla to tvoje první zkušenost s takovýmhle větším turnajem z reprezentací, nebo už zažil jsi nějaký podobný reprezentační turnaj? No ne, určitě ne, že s reprezentací to bylo to nejlepší, co jsem to nějak zažil. A vy jste, když jste se kvalifikovali na ten turnaj, tak jste vyřadili vlastně tvoje Rakousko. Jaký to byl pocit vyřadit svou zemi v podstatě? No, samozřejmě, že bych vyřadil raději někoho jiného než zrovna Rakousko. Ale tak to prostě já jsem se rozhodl reprezentovat Českou republiku, takže v zápase jsem nad tím jako nějak nepřemýšlel. Jo, takže netahalo to třeba, že bys přihlal rád kluku na druhou stranu? Ne, to bychom jinak 3-0 nevyhrál. Co ti říkal taťka na to, že jsi porazil Rakousko, nebo zemi, odkud pochází? Taťka na mě byl hrdý, i když jsem tak v tom zápase dokonce fandil, ne, samozřejmě, nevím, jestli to je samozřejmě, ale fandil, nebo vždycky fandí mě, takže byl rád, že jsme vyhráli dokonce. Mi říkala pak potom mamka, že tam jako hodně fandil, že tleskal při gole a myslím, že mu to nějak jako nevadilo, že jsem se tak rozhodl. A proč vůbec nehrají za Rakušany? No. Proč jsi vybral Česko? Já jsem si vybral Česko, protože tam a to možná zní trochu jako nějaký příběh, ale opravdu to prostě je, že jsem sledoval to mistrovství Evropy 2004, kde hrály ty velký hvězdy český. A to Rakousko prostě nemělo, to možná to říkal pan Švancara, tak to by tady asi platilo, že tam ten fotbal prostě v tu dobu nebyl na ty nejlepší úrovni a ty hvězdy, které hrály za Česko, tak tam nebyly a proto jsem se takhle rozhodl, že chci reprezentovat Česko. Takže v podstatě už v té době, kdy jsi začínal s fotbalem, tak nějak koukal si na ty velký hráče, tak byli tvoji vzory Nedvěd a spol. A proto jsi vlastně rozhodl hrát za Českou reprezentaci. Prosím, ještě jednou, já jsem no. A je to... Tak to byla trochu taktická otázka do hráče. Já jsem nekoukal na hru, to se ti omlouvám, ale tak to tady chodí v našem pořadu, nedá se nic dělat. Ale byl to teda opravdu ten jediný důvod, že jsi sledoval Pavla Nedvěda, Milana Baroše, tuhle generaci. Že jsem už jako jeden zápas dokonce odehrál za Rakousko a řekl jsem stejně, prostě jsem dostal český pas a tenkrát a zeptal jsem se mamky, jestli ten můžu nějak někam poslat, jestli by to nemohlo nějak dopadnout, že se nějak můžu, aby prostě tady věděli o mě a to jsme pak poslali. To snad ne. Mail na fače a tady jako potom ty stejně.
Tak ale to si nerozlišil, já se jsme poslali mail a Fletchera, kam mě vzali na jedno soustředění a tak nějak se to pak rozjelo. Tak počká, tady musíme jenom... Nej. Já 2-2, ty logo, 90, už 93. minuta. To není možný. A co rakouská strana? Jako by bylo to těžký dohodnout s něma nějak ten přestup, nebo stáli o tebe taky, chtěli si udržet no, reprezentanta? Přímo od rakouského svazu jsem nic neslyšel, ale v klubu v Austrii nějaký trenéři jako říkali, že to je škoda, jestli si to nechci rozmyslet, ale já už jsem byl prostě rozhodnutý, vlastně už od malička, takže... Jasně. Dáme penalty? Jo, můžeme. Luke, odchytáš to, nebo mám to... Mohl bych kopat? Co ty na to? Jo, prohodíme se, když jsme poprvé kopali penalty, jak to bylo naopak, tak to prohodíme. Jdeme na penalty, já jsem v bráně, Emil kope. Kopal jsi takhle občas penalty, nebo jsi ještě neměl možnost nikdy postavit na puntík a kopnout ten ne? Jo, určitě jsem kopal. Jsem měl takovou špatnou fázi, taky týkal penalty, to bylo asi u 15 v Austrii, to jsem měl asi nějaký 3 za sebou, který se neproměnil. A to tady Marek Hamšík teda poslal hodně mimo. Výborně. Ale pak už se mi dařilo, v 19. ze Slovácku jsem hodně kopal. A máš na to nějakou strategii nebo... To tady neprozradím. Dobře. Já jsem uhnul v poslední chvíli. A tak zatím to je teda docela vyrovnaný, že? No, tak teď jsem na strach. Myslím, že golmani by tady za tohle dostali špatné vysvědčení zatím. Dívej, teď to chytnu, že ty budeš kopat doprava. Tak zálo i gejím. Yes! Ale, rozhodující. Já ti nechci znervozňovat, Emile, ale... Chytnu, končíme? Já si myslím, že jo. No, co se? Tak jestli jsi měl takovou krizi u 15, tak se nedivím, že... Já ti fakt nepravdě nestavuju.